Kulturní dům v Prušánkách patřil v sobotu večer asi stovce krojovaných. Mladé chasy, místní i přespolní, zaplnili celý taneční sál. Pro chlapce a dívky je krojovaný ples jednou z jejich celoročních povinností. Krojovaných je tady asi 12 holek, nebo dvě jsou z Josefova, 10 prušaňaček a kluků je kolem 20. Vy jste dvojčata, jak dlouho vám to trvá, než se oblečete do kroja? Kdo pomáhá? Rodina, rodiče? No, většinou to zvládá mamka se ségrou sami, jako my už si ani sami pomáháme, takže to jde jakože docela rychle. I dneska jsme to stihli docela dost rychle. Od roku nám to jde rychleji a rychleji, takže už to jsme oblečené třeba za 3/4 hodiny nebo až za 30 minut a pak už nemáme co dělat. Vzdálenější regiony zastupovaly slovenské Kúty, Brodské a kroje ze Silůvek u Ivančic. Přespolní chasy, které se pravidelně navštěvují, přijeli například z Mikulčic, Rakvic, Staré Břeclavy, Hrušek, Dolních Bojanovic nebo Josefova. Takže přijeli jsme v Mutěnic a budeme tancovat 2 kolečka, takže je nás páru 8. Navštěvujeme Lužice, Mikulčice, něco i v Hruškách, Mutěnice, i v Žižkov a Bílovice, Čejkovice. Jsme 4 páry a přijeli jsme z Rakvic tancovat českou besedu na pozvání od Prušánských. Krojovaní zahajovali ples společným předtančením české besedy. Na tu se poctivě připravovali několik měsíců. Každý rok je to jinak. Jeden rok se tancuje moravská beseda, další rok česká beseda. Je to ve všech vesnicích tady toho regionu stejné, protože chasa si zve jednotlivé přespolní kolečka. A vlastně, aby se to nějak secvičilo, tak se to proto dělá jeden rok česká, druhý rok moravská. Nováčci se to učili 2 měsíce. Každý týden v pátek měli pravidelně zkoušku hodinu. Tradice někde jinde upadají, tak si myslím, že tady to ještě určitě žije. A i ti mladí opravdu jsou ještě hodně, hodně ambiciózní a chtějí. Opravdu je to na dobré úrovni a mělo by se to udržovat. Celým večerem provázela dechová hudba Tůfaranka ze Šakvic. K mladým tanečníkům se tak postupně přidali i starší krojované páry společně s dalšími hosty plesu. I když se krojované zábavy v Prušánkách konaly od nepaměti, pravidelně je místní organizátoři začali pořádat teprve nedávno. Letošní ples tak byl 15.